Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska, no tak to někde tady. Dneska se podíváme na crash faily z odjezdu z tuning srazu. Tak uvidíme, jaký hezký auta třeba tady hned máme. Pásko na Nissana skoro, uvidíme. Tak jo, chudák, Skyle. To je, když to máš až moc nízko. Aha, Miatka, a teď to přetočil. Ale ještě v pohodě, jako. OK. Tak tohle už bylo horší. Tak ten Peugeot to trochu nevid. A tady není poznat, co se stalo, krom toho, že to otočil. 46 hezky v kupečku, jedem a přetočili jsme. Zničilu. Z1 nebo Z3? A taky to přetočil. Pardon. Audi a boom. Bavorák v Audině. CRVčko. Chudák Golfík. Další, co do něj vrazil. Chudák Suvík. WTF? Jak to má stočený, tak to je špatný. Mustang. Co pak mu prdlo? Profesionální drifter. Lucky, že netrošila ta týpka. OK, to je hezký Fordík. Do té doby nepřeteč. Hele, ta 46 to bylo to, co si urval kolo. OK. Tak to byla drahá oprava. Ne. A. Ty nemůžu. Skyline další. Tak, Silvika. Na vodě. A Silvika je otočená. Teď bych ty požádal to má napadat do mini. Aha, Mustangík zase. Jenom se rozjel, tak to hned přetočil, chudo. Ach. A byli jsme v protisměru hezky, no. Tak tohle s tím Ferrari brzdil jen tak. A to není Ferrari, to byl ten Zetko. To někde přetočí určitě. Ne, tak Zetko to není. Zetko to nepřetočil. Sky. O, tak ty byl lucky s tím Sky. Nevím, proč tam dáváte too high power. Tohle dělá, když si dáte too high power
No, auto, který na to není dělal nikde ten povor, tady někde na to ty. Bavor měl too high power a řidič na to nebyl připravený, že jo. Evo 10. Ty vole, co děláš ty krten? On vidí, že to a místo toho, aby... Hej, co je do piči internet zase. Očka, to tady povypínám sračky. Tak. Tady to mělo jet. Miátka. O, ty právě to ubrzdil. Jo, ubrzdil. Hlavně, že jde dělat píčoviny dál. Kokot. O, tak tohle vypadá dost dobře. Až na tohle. To auto vypadá dobře. Pěkný zvuk. Ten rychle skončí. Volvo. OK. Do snížený starý Volvo. Proč ta Silvia vypadá ze předu jako opa? Miátka. Tak to bylo málem rychlý. Audinka. Ten Sky vypadá dobře. Ne, Skyline je nádherný auto. Pak bouráček, jo. Tady je 46. A tak mám byl Power X 8 s Golfikem. Beast a za tím hned Zetko. Jedno místo, dvě nehody za ale v pohodě. Nice. To je předělá do pick-upu 46. Třicet šestka je lepší než 46 kapa. Je jenom potřeba umět. Musí se naučit s pedálem moc. Z1. Nemá předělaný auto na drift a snaží se jet. Lucky. Miata. Zetko, to je driftovací auto prostě. Oh shit, ten Opel měl víc štěstí. To samý tady GTR. Civic? Vypadalo na Subika. Prosím, internet funguje. Oh
Io mando un po' in presa. Se sta dando un terzo bono, non so. Se parla una golfa, c'è? Io. Io ora dei bossi golfa. Lo tutto che non ci avevo seato. Tak to vypadá hodně špatně. Škoda, že nenahrál to, jak to zničil. Čtyřicet šestka. Tak tady. Chudák. Oh shit. Tady taky hezky praskej nárazník. Amerika. Znova. Vypadal jsem jak. A to mi musí ukázat, že je otevřený kufr. Nice. Au. Nice. BRZ-ko. Sky. Další skyline. Znova? No ten stejný, proč to no ten stejný? Mu to nějak nechce brát. Mu prasklo chlazení. Jo jo, chlazení. Je. A taky nechladíme. Já. Au, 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 au. To bylo na motorce. Motorka. Ty piče, ten. Proč se nevyplatí předvádět se na motorce? Tenhle měl ještě štěstí. Miátka.
Ten zbytek nebyl vidět. To jedí policajti tam. Aha, tajní policajti, no. Jo, jo. Tak tohle je fail. Chudák Zetku to málem schytalo. To má double exhaust, tak měl lucky. Impreza. Další policajti, ty stejní, oni ta prostě jenom zajedou. Znova? A jo, oni tam jenom stojí a potom vyjedou. Jestli ta Supra a policajt, co sedí, no. Kdyby ta Supra měla nějakých 1000 koní, tak to nedržím, no jasný. Tady je Skyline. Jak tam prostě nachystání, tady se sněl tady tyhle ty. Chudá kameraman. Tak co, bude tam ještě něco? Aha, ne, kameraman. Ten bavorák by asi špatně dopadl. Hele, to je Lotus, pokud vím, ne, tohle malý. To by měl být strašně rychlej. Co dělá? Proč se mu tam cpe? A jo. No. A chudák. Jo, to je ta, když prší. To je když prší jako a nemá to tam SUVčko. I pro SUVčka by to bylo těžký. To i pro SUVčko by bylo hodně těžký. Vytáhnout tady tyhle ty auto. Stay safe, yeah. Jo, jo. Dík za sledování, určitě se koukneme na něco dalšího někdy, uvidíme kdy. Bylo by super moc z tohohle roku, no ale to asi jen tak nebude, takže jo. Dík za sledování a u dalšího videa, zatím čus.